Ahoj, opět se hlásí Dr. Z a tentokrát s novým videem a s novou hrou, která se jmenuje Cartel Tycoon. A jak už z úvodní obrazovky vidíte, jedná se o předběžný přístup Early Access, ke kterému jsem obdržel klíč od vývojářů, za to jim samozřejmě děkuji. Každopádně hodnocení této hry, byť je ještě v nějakém nedodělaném stavu, zůstane čistě objektivní a budu hodnotit nemilosrdně. Tak, tuto hru jsme zahráli v neděli na streamu. Bylo to tak nějak jako na zkoušku, upřímně se mi do toho příliš za stolik jako asi nechtělo ani. Nakonec jsem byl strašně mile překvapen, jak tahle hra mě dokázala vtáhnout a bavila mě. To je jen tak jako na úvod, takže budeme přistupovat k téhle hře takovým pozitivním nadhledem. Vím, že ty recenze na Steamu nejsou úplně přesvědčivý a některým můžeme dát zapravdu, některým asi ne. Já ještě nemám úplně nahráno tolik hodin na tom, abych mohl objektivně jako opravdu říci, jestli tahle hra je dobrá, není dobrá, navíc není hotová, takže nemůžeme úplně ani říci, ale o čem, že to Cartel Tycoon je. Cartel Tycoon, jak už sám název napovídá, je o tom, že máte vlastní kartel, drogový kartel, který v nějaké zemi vyrábí, produkuje, prodává drogy, ovládá výrobu, ovládá města, ovládá politiky, ovládá, co se ovládat dá a strašně hlavně na tom vydělává a válčí s jinými gengy. Tak my se na to hnedka podíváme, já tady mám rozehranou hru. Už teďka v tom předběžném přístupu, on je podle mě poměrně už pokročila, nebo ta hra už je poměrně v pokročilém stádiu vývoje, verze 0.9.0, což víceméně nemusí znamenat nic, ale blíží se to možná tak nějak té verzi 1.0, řekněme. A vy máte několik možností, co tady dělat. Když dáme novou hru, tak můžete hrát příběh, můžete hrát sandbox. Příběh to je taková kampaň, která začíná tutoriálem v podstatě v prvních několika, možná i hodinách. Určitě tak, pokud se podobně zaseknete jako já, budete kecat s chatem, pokud nějaký máte na streamu, tak bude vám to trvat nějakou tu hodinku, dvě, tři. Ale je to poměrně fajn tutoriál, takže vám vysvětlí taky ty základy, které v té hře jsou a co máte dělat a jak to dělat trošku. A to víceméně musíte přijít sami, ono vám to říká, co máte dělat, ale úplně ne, jak to máte dělat taky. Každopádně tady sandbox, dále chystají survival, dále chystají multiplayer dokonce, což si myslím, že to má docela i... to bude zajímavý. To, jak ta mapa je dělená, to rozhodně se nabízí hrát v multiplayeru. Nevím ty mechaniky, jak budou fungovat v tom. Každopádně, já jsem rozjel story. Nebudu začínat znovu další story, protože, jak říkám, vidíte ten tutoriál, pokud byste se na to chtěli kouknout, na Twitchi je záznam, ještě další dva měsíce bude na druhém YouTube kanálu, který je v popisu videa, nebo i na tady hlavní stránce tohle YouTube kanálu, bude odkaz, nebo bude taky ten záznam daný, my si budeme pokračovat, pojďme do toho. Cartel Cuchilla i Crystal, Cesar Garcetti, rok 1990, 3 hodiny tam mám, jak vidíte, ne mnoho času nahráno, já vždycky kecám tak dlouho v těch úvodech, vy stejně všichni chcete vidět, že jo, ten gameplay, to, jak se to hraje a nechcete mě poslouchat, jak kecám o nějakých blbostech, 4 minuty, 5 minut, 10 minut na nějaký úvodní menu obrazovce. A jsme tady v Amádu. Tak, já to nechám možná chvilku běžet, uvidíme, zdali budou nějaký problémy a tohle to nebude úplně jako gameplayovací, jakože video ve smyslu, budeme hrát a vy se budete, co to je za problém? My to nemáme kam dávat. Počkej, a já to odvážím? A proč tohle idluje? Odvážej to, ty joudo. Pozor. Můžu já vybudovat? Ještě než začneme. Nemůžu, sakra, tady se nedá stavit. Do prkínka. Dobrá, to vyřešíme potom, to je jedno. Ať si idluje, ať si dělá
ať si nedělají, ať si dají pohov. Takže tohle je Cartel Tycoon. Co je Cartel Tycoon? Cartel Tycoon je rozdělen takhle na několik regionů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a deset regionů, který můžete zabírat, vlastnit, můžete tam fungovat, pěstovat, prodávat, bojovat a tak dále ovládat. Takže v tom vidím tu stránku, která by mohla být dobrá pro multiplayer, že hráči se perou o jednotlivý regiony a tak dále, no, to je docela šikovný. Tady máme náš počáteční region Amado. V regionu máte nějaké město, tady máme tohle město, tady je třeba další město, v dalším regionu, další město. Zde započneme naši cestu, tohle je naše taková oblast, kde děláme věci. Možná si projdeme prvé UI asi. Ta hra je rozdělena, co se finanční stránky týče, na legální peníze a na špinavý peníze. Špinavý peníze musíte vyprat, aby byly legální. To se děje ve městech, na to se podíváme za chvilku. Špinavý peníze získáváte z obchodu s drogami, z produkce a z prodeje. Jak obchodujete s drogami, jak je produkujete? No jednoduše, na to máte farmy. Třeba tahle farma tam produkuje opium. Tahle farma může ovšem produkovat taky zeleninu, kanabis, kafe, koku, nebo můžeme zde chovat kuřata. To už záleží, co máme vyzkoumáno a co, nevím teď, jestli podporuje ta půda tady, ale myslím, že jenom to, co máme vyzkoumáno, na tom záleží. Výzkum je tady a tady si můžeme, možná jestli to je vyzkoumáno, asi ne, spíš možná to, co podporuje ta půda, jestli to bude ono, je to možný, co odemkneme časem. Tohle je, jak říkám, tohle je kampaň, takže možná ne úplně všechno mám ještě odemknutý. V sandboxu třeba máte všechno odemknutý, takže uvidíme. Takže zde se produkuje opium. Opium je zde, tady kolik produkujeme opium, tady za jak dlouho, tady je efektivita opium, tady kolik je v tomhle tom, v téhle farmě peněz špinavých. Protože to je takový šedivý, že tak to koresponduje s tímhle s tím, protože ta farma potřebuje nějaký peníze na údržbu a tu údržbu máte zde, stojí to $9 za 12 hodin, vy si můžete vybrat, jestli to budou peníze špinavý nebo peníze čistý, legální, můžete farbu i vypnout tady pomocí tlačítka. Tady máme na skladě dvě opia z 38, které se tam vejdou. Farmu můžete upgradeovat, když vyzkoumáte lepší farmu, můžete ji upgradeovat, to vám přinese nějaký další bonusy, polepšení a tak dále. Z farmy se potom převáží ten produkt, to opium, do skladiště. Tady vidíte, máme skladiště. Všechny ty budovy mají nějaký, nebo většina těch budov má nějaký dosah. Tady vidíme ten dosah toho skladiště. To znamená, že ty budovy v tom dosahu toho skladiště, tohle skladiště automaticky zásobuje. Vidíte, že máme i označený tady tím trojúhelníkem. A tady vidíme, jak máme tu síť, vlastně, která je zásobena automaticky v tom dosahu. Pokud chcete pomocí tohoto skladiště zásobovat nějakou budovu, která je mimo tenhle dosah, na to máte tady Edition Destinations, další destinace. To si můžeme zvolit a vybrat tu destinaci. Pro nás je to konkrétně tady to letiště, to znamená z toto skladiště, nevím, že do toho skladiště přivážíme z těch farem, z týhle neta nefuguje, z těch dvou farem přivážíme produkt, tedy opium, a pak jim můžeme zásobovat, myslím, že i tady ten workshop, jestli to jde, jestli to takhle funguje. Každopádně to opium z toho skladiště pak vyvážíme do letiště, nebo na letiště, tady zrovna jeden nákladák, dovezl tam opium a tady jdou další a tak dále. No a na tomto letiště, jak vidíte, tady to postupně se tak doplňuje, až se to vyplní celý tou bílou barvou, tak letadlo doručilo dodávku opia a vydělává nám to peníze. Tady máme na skladě, máme 7098 špinavých peněz, na skladě je aktuálně 35 opia, takže to letadlo teďka jsme utratili peníze za tady provoz, 220 to stojí, tady, nevím, kde to je, kde to není, ok, to je jedno, ale vydělá, teď nám to vydělá peníze nějaký, puf, nám to přivezlo, tady máme, už nám to nabilo, tady nám, jsme dostali peníze, přibyly nám peníze, ty peníze zase nákladňáky odvážejí a takhle dále to funguje, takže zde můžeme prodávat přímo čistý produkt, to opium. Vy můžete ale ještě
prodávat zboží v přístavech. To máme zde, přístav je zde, jenže přístav hlídají celníci a tak dále, takže tam úplně takhle jako mírnix týrnix nemůžeme dovíst prostě bednu plnou opia a prodat to tam. To musíme nějak zakamuflovat jako správný narkobaron. Tak vyrobíme nějaký nepodezřelý produkt, jako třeba zeleninu, kterou pěstujeme na téhle farmě, a do té zeleniny napereme opium. A to se dělá tady v dílnách, ve workshopech. Ano, to je workshop jedna, zase údržba, všechno stejný. A potřebujeme, aby se dovážela zelenina, potřebujeme, aby se dovážela opium a z toho pak děláme zeleninu, která je nacpaná opiem. A to pak vyvážíme opět tady pomocí additional destination. To spojíme tady s přístavem a do přístavu a z přístavu se to vyváží zase do vnějšího světa, kde zase získáváme peníze a ty pak dovážíme tady konkrétně do naší rezidence. Rezidenci máme i tady. Rezidence je takový centrum, ze kterého vy zásobujete těma penězma ty další budovy, jo? Protože ty budovy vyžadují finance, jak vidíte, tak tady máme dosah nějaké té rezidence a tahle rezidence teda zásobuje špinavými penězmi, abychom mohli ty budovy provozovat, tyhle ty všechny sklady a farmy a workshopy a tak dále. A zásobujeme i ve městě budovy, protože vy ve městě můžete stavět budovy, město totiž, když tady klikneme na město, můžete tady postavit buildings a má nějaký sloty a máme tady postavenou taxi společnost, která nám ty peníze pere. A zde pereme špinavý peníze a děláme z nich legální peníze. Tady máme taxíky a za nějaký 2-3 dny, nebo jak dlouho to trvá, nám to udělá 1800 čistých peněz. Ovšem opět potřebujeme nějaký peníze na provoz, který právě zásobuje ta rezidence. Takže čas od času tam prostě doveze nějaký peníze, kterých aktuálně máme 1230 tisíc. Máme zde Salsa klub, to je opět pračka peněz, takový klub. Ovšem tohle dělá i další věc a to, že když tady vytvoříme nějaký událost, festival, zaplatíme 8,5 tisíce čistých peněz, tak nám to zvedne tuhle tu loyalty, protože lidi jsou spokojení a mají nás rádi, to uděláme a postupně se nám bude zvedat loyalita. Bude jeden den trvat ten festival a pak nějakých několik dní nemůžete ten festival znovu použít. Je zde ale místo na další budovy a je to hezky odfiltrovaný, takže si můžete třeba zvolit, když to odklikáme všechno, tak máme speciální budovy, máme i budovy, které právě jsou určené pro tu loyalitu a máme i budovy, které jsou určené čistě pro ty peníze, ovšem taky přidávají nějakou loyalitu tady. Loyalita, jednorázový nárůst malá a loyalita na nějakou akci střední. Jo, takže loyalita vám trošku stoupá a tak dále, a tak dále. Takže tady můžete stavit budovy, které vám zvedají loyalitu, které vám perou peníze a v každém městě je starosta. Starostu musíte prvé přesvědčit dostat na svou stranu sérií různých úkolů a questů a tak dále. Můžete ho pak požádat o nějakou službu a on vám vyhoví snížit teror. Teror je zase, když děláte špatné věci, tak zvedáte na celý mapě teror a tím přilákáte pozornost policejních složek, respektive hnedka se začne o vás zajímat DEA, je tady policie, jsou tu federales, je tady národní armáda, je tady CIA a pak je dokonce armáda Spojených států amerických. DEA je taková ta první věc, která se o vás začne zajímat a DEA vám dělá problémy na letištích a v přístavech. DEA začne prohledávat tyhle přístavy, když prostě splníte nějaký podmínky, já nevím, jestli tady píšou. Úplně ne, ale začne to prohledávat, začne tam vyšetřování v přístavu nebo na letišti a to vyšetřování bude pokračovat, dokud ten přístav nebo to letiště bude v provozu. Jakmile to vypnete, tak to vyšetřování postupně skončí, protože nic nenajdou, tam žádný drogy se neobchodují, přístav funguje jako bez vás, že jo, normálně, bez nějakých drog a tak dále, takže oni zase po nějaký době odejdou. Vyšetřování teda se vás nějak nedotkne, ale budete ho muset vypnout provoz toho přístavu, toho letiště na nějakou dobu, což vás bude stát peníze, že jo. Takže taková nepříjemnost. No a policie, to je velice horší zase, vy když budete mít nějaký budovy, kde bude příliš mnoho produktu a bude tam přebytek toho, tak oni tam přijdou, udělají tam šťáru, můžete bojovat, ano, dá se tady bojovat, řekněme tak nějak, tak vám tu budovu zabavějí, což se mi stalo tady na farmě,
14 dní ta budova je nepoužitelná, seberou vám zboží, peníze možná zůstanou, nevím, ale zboží vám seberou a po těch 14 dnech můžete tu budovu koupit zpátky za bohužel legální peníze, což je docela otrava. No, to skladiště je vypnutý z jakýho důvodu, pro boha? Já nemám peníze. Oh no. Nákladňáky nestíhají tady trošku zásobovat. To potřebuji upgradeovat, tak to upgradeujeme. To nám dá víc nákladňáků, i když tohle mi zrovna jako nepomůže v tomhle mým problému, ale já nemám peníze tady. Já tady nemám vůbec peníze. Wow, ok. Tady mám peníze? Tady taky nemám peníze. Oh, já potřebuji prachy. Tady mám strašně moc peněz. Počkej, a tohle co nefunguje? Tak takhle si, jo, já jsem to neměl přiřazený. A tohle co to je ono. Rezidence není v dosahu letiště, nebo letiště není v dosahu rezidence. A tak abychom z tohohle, jo, i taxi společnost mi přestala fungovat, protože nemají peníze, že jo. Oh, sakra, to je špatný. Tak abychom měli spojenou rezidenci a letiště, tak musíme dát additional destinations a spojit to takhle, boom. To znamená, my teďka pojedou nákladňáky, už jedou a pojedou pro prachy, vyzvednou to z toho letiště ty prachy, dovezou to do rezidence a z rezidence se to rozveze zase do těchto budov, které jsou v dosahu a do těch budov, které jsou spojené pomocí těch additional destinations, takže do taxiklubu, který přestal fungovat, protože tam nejsou peníze. Nemáme peníze. Nemáme insufficient funds for building upkeep. No, takže tak. Tohle je zhruba tak jako zjednodušený způsob fungování tady produkce a nějaký ten řetězec prostě budov. Určitě ta dále, jak bude hra pokračovat, tak ta složitost zase trošku se zvětší. Je tady víc produktů a víc způsobů a tak dále. Navíc je to přibližný přístup, takže ne úplně všechno tady funguje. Tak, my jsme tady zajali nějaký, třeba tady jsou gerilas, který ještě nejsou vůbec ve hře. Oh. I was led to you all this time and deserve promotion or at least... Ah, shit! I'll give you a raise, try to keep... Okay. Můžeš se na mě spolehnout, kápo, neboj se, tvůj čas přijde. Ano, velká věc, velká součást téhle hry jsou vaši lidé. Vy jste kápo, já jsem Cesar Garcetti. Ano, hlavní kápo tohoto kartelu. A když si klikneme na tenhle kartel, tak tady vidíte naše lidi. Naši lidi v kartelu zastávají důležité pozice. Naši lidi jsou placení. Naši lidi, když nejsou dostatečně placení, nebo nejsou dostatečně ohodnocení ve smyslu pozice, tak začnou být nespokojení, což může vyvolat problémy. Tohle je zajímavá složka té hry, protože když si klikneme třeba na Vanessu Diaz, ideální. Tady máte profily. Skvělá věc je, že oni levelujou. Takže postupně jak levelujou, tak získávají, odemykají tyhle různý perky, vlastnosti, schopnosti, které můžete používat. Tahle třeba v základu umí vraždu nájemnou. Takže zabije nějakou jinou postavu. Ať už třeba nepohodlného vašeho poručíka, to jsou poručíci ve vašem kartelu, nebo někoho jiného. Nově si můžu vybrat, buď to ze schopností únosu, anebo dostane sílu. Síla je tady, power, ta se hodí pak v boji. Jo, čím víc síly, tím jste silnější a v boji vyhrajete. Boj je tady víceméně jednoduchý, když třeba bojujete o letiště, na letiště vtrhne nepřátelský gang, který má sílu 5, a vy tam pošlete svůj gang, který má třeba společnou sílu 6, tak vyhrajete nějakým čase, že jo. Bude to trvat díl. Třeba když budete mít sílu 10, tak vyhrajete rychlejc. A tak dále. Jednoduchý soubojový systém. Ale tady jsou jiné schopnosti. Nejenom síla, ale je to i únos. Můžeme unést nějakého bohatého člověka a žádat výkupný z legální peníze. Ona pak má další, na dalším levelu si můžeme vybrat, že má harvest interval, teda jakoby sklizeň. Interval sklizně je opět procent kratší. Dokonce nám umožní třeba výzkum nebo přístup ke skladišti 3,
jo, a tak dále, tak dále. Jsou tu různý ekonomický perky, jsou tu různý jako nějaký vražedný perky a jsou tu různý jako silový perky a tak dále. Tady je třeba loupež, takže můžeme vykrást banku pro špinavý peníze a tak dále. Já kidnapping únos už mám u jedné postavy a jí dám power, protože má power 1 a to je docela slabota, tak jí dáme víc, aby měla 2. A zároveň, jak jí povýšíme, tak potřebuje dát větší, potřebuje vyšší příjem, protože ty postavy, jak pro vás pracujou, tak jsou postupně, řekněme, míň a míň spokojený, když je neohodnutíte tak, jak si myslí, že by ohodnocený být měli. Takže tahle tady máte úroveň spokojenosti, buď jsou vám oddaní, jsou věrní, jo, a tak dále, až jsou prostě nelojální, anebo jsou dokonce výbušní a můžou se proti vám vzbouřit a z někoho zabít a tak dále. Takže já jí zvednu peníze, tady se můžete když tak přímo vy sami určit, kolik jí chcete přidat. Ono to pak posune trošku ten, jo, třeba tady, kdybych jí přidal malý množství nebo střední množství peněz, tak to s tou spokojeností nic, nebo spokojeností, s tou nákloností k vám nic neudělá. Když jí přidám víc peněz, velký množství peněz, tak to taky to posune do dedicated úrovně. Ale já ji rovnou povýším do vyšší úrovně, takže boom. A teď už je Halcon. Dokonce oni tady mají nějakou biografii, můžete je přejmenovat, můžete od nich vzít nějaký úkol, mají vozidlo, protože oni sami už se můžou pohybovat po té mapě a můžete je manuálně využívat k převozu peněz, zboží a tak dále. A mají nákladový prostor toho auta, rychlost různou a tak dále a tak dále. Nejdůležitější ovšem, jo, ona se posunula tady v žebříčku, nejdůležitější, tenhle ten Yoda začíná být trošku nespokojený. Chtěl si přidat. Kurňa. Jak to, že... Ha, tohle je zvláštní. On je disaffected. A když mu přidáme menší množství, tak bude ještě víc disaffected. Když mu přidáme střední množství, tak bude ještě víc disaffected. A nebo to je naopak, ale to je takový jako neintuitivní trochu ta červená barva. No každopádně zatím ho necháme bejt. Uvidíme. Já ten má větší nákladový prostor toho auta, má L-ko. Nejdůležitější ovšem věcí, a teď na to koukám, logicky vy prostě postupně se sem nevejdou všichni, že? A pak budou nelojální, takže musíte občas asi čas od času kuchnout, udělat nějakou čistku, aby se moc nebouřili. Nejdůležitější ale jejich funkce je to, že sídlí v důležitých budovách, jako je právě letiště, jako je právě přístav, jako je město, protože pokud váš poručík tam nebude a nebude na to dohlížet, na ty operace v těch budovách nebo ve městech, vy o to přijdete. Postupně, když bych tady odeslal tohle z toho poručíka pryč, tak za nějakých několik dní prostě já o to město přijdu, nebo o to letiště přijdu a získá ho cizí gang. Ne, že by na něj zautočil, ale prostě nikdo tam není, nikdo to nehlídá, oni si začnou dělat, co chtějí a nazdar bazar. Tenhle třeba Yoda je na farmě, protože jeho speciální schopnost je opium kultivátor, že snižuje interval produkce opia o 50%. Jo? Takže mnohem rychleji mi to tady dělá opium, a což je velice chtěná věc. Už tady máme nějaký peníze? Ještě něco. Ještě to nerozvezli. Nebo ještě to nedovezli ani. Teďka jedou. Hele, nákladňáky. Je tady uloženo 19 000 cca. A seberou to. Oni jdou po 5 tisících, myslím, že. Jo, 5 tisíc, 5 tisíc, 5 tisíc. A zbytek. A vezou to sem. A tyhle to pak rozvezou všude jinde. Takže, jo, stejně tady ve městě já mám uloženou Vanesu, která mi tady dohlíží na to město, aby se tam neděli nějaké špatnosti. Když to, já ji můžu třeba takhle vzít a asasin tohle z toho, nebo můžu? Nemůžu. Můžu takhle dát na něj a ona ho bude zabít. Nevím úplně přesně, oh shit. Nevím přesně úplně, jaký jsou tam pravidla tohohle z toho, jestli prostě ho vždycky zabije, nebo jestli tam nějaká šance, nebo jestli se to může nepovést a tak dále. Můžu ji přesunout někam, jo, můžu s ní hejbat, můžu zařídit, aby něco převezla, deliver, tady nic není, tady musíte vždycky vybrat, tady budou peníze nebo suroviny, musíte si vybrat, co chcete převést a pak kam, ale nic tu není. Tak, co se stalo teďka je, že DEA mi začala tady prohledávat moje letiště, to znamená, vidíte, že za 5 dnů dokončej vyšetřování na tom letišti,
a to bude špaténka, takže tam něco zjistějí. Takže já abych, tady nechám si doručit ještě peníze, já abych tomuhle zabránil, tak to letiště vypnu, to letiště přestane fungovat a vidíte, že 2 dny bude trvat, než to svoje vyšetřování ukončí. To klesá, kdybych to zapl, tak to narůstá, když to vypnu, tak to klesá a za 2 dny bude klid, odejdou a já bohužel 2 dny ale nemůžu provozovat, posílat zboží, takže nebudu vydělávat peníze. Hele, nákladňáky dojeli a už rozvážejí dál peníze, už to vezou sem, už to vezou do města, 5 000 sem, tady mi teda zbylo jenom 9 000, už potřebujeme do skladiště, šup to tam, zavez to tam a skladiště musíme zapnout. Jedna výtka, bohužel, když ty peníze tam doplnějí, tak to skladiště automaticky nezačne fungovat. Když automaticky se vypne kvůli nedostatku peněz, myslím si, že by automaticky se mohlo zase opět zapnout, protože už peníze má. Takže rychle rozvážíte, dovážíte. Tady máme spousta produktů, spousta peněz. Jo, taxi služba taky, musíme zapnout ručně. Bum. No, takže takhle funguje kartel tycoon, tady máme strašný množství produktů, tady mi to brzo udělá razy policie, tohle musíme nějak vyřešit a vyřešíme to asi tak, že s odsaď budeme posílat do téhle dílny, protože tady v téhle dílně děláme ze zeleniny, 1 díl zeleniny, 3 díly opia a vyrábíme ten produkt, který dovozíme pak do přístavu. Jenže tady chybí opium. A zelenina tady nějaká je, ale spíš tady chybí opium. Tady zase naopak opia je šílený množství a chybí zelenina. Jo. Takže já vezmu tohle. Jednak my to vyvážíme rovnou na letiště, ale to trvá dlouho, navíc letiště je teďka vypnutý, takže tady se uskladnilo strašně moc zboží. A je to navíc nebezpečný, protože policie může přijít a udělat tam šťáru a zavřít mi to. Což se mi nechce, takže my tady přidáme additional destination do tohle skladu. A ty nákladňáky vyjedou, až to odvážejí. Tady máme plantáž na opium dokonce. Možná tady udělám zeleninu plantáž. Zeleniny je míň. Uvidíme. Tady si vždycky vám zobrazí nějaký problémy na té budově, jaký máme. Tady třeba nedostatek opia. A tady je nedostatek opia, zeleniny a nedostatek... A není už zde místo pro opium. Strašně moc opiatu je. Tenhle sklad taky nefungoval. My dovážíme z tohoto skladu... Víte, co možná uděláme? My máme strašně moc opia. Já pravděpodobně vezmu... Z téhle farmy udělám znovu... Já s ní udělám zeleninu, tak. Můžete přepnout, ono to dojede tu aktuální produkci a pak se to změní na zeleninu. Ale bohužel už to nebude dostávat tady bonus od Ahiga Wilsona, od Guerrera. Takže já ho přesunu. Move. Sem. Protože tady mám 2 farmy ještě opiový. A tady mám 1 farmu jenom. Takže to radši dáme na tyhle 2 farmy. No. Takže tak. Tady prostě nedostatek zeleniny. Jo. Potřebujeme zeleninu. Není zelenina. Ty skladiště mají omezený počet nákladňáků. Třeba tohle skladiště je 2 a má to 3 nákladňáky. Skladiště 1 má 2 nákladňáky. No, postupně jak je upgradeujete, tak zvedáte nejenom skladové prostory, množství nákladňáků a ještě další věci. To se můžeme... Tak, vyšetřování letiště skončilo, takže můžeme zase zapnout. To se můžeme podívat ve výzkumu. Tady, když máme třeba skladiště, tak vidíme, že na Tier 1 je údržba 44, kapacita 125, Tier 2 údržba teda 57, tady je to dokonce změna ukázaná. Jo, takže kapacita se zvedne na 200, nákladňáky na 3, dokonce velikost nákladňáků se zvětší, nákladňáky samotný se zvětší. Rádius je furt stejný, to je škoda, to jsem myslel, že bude větší. Toho skladu při upgradeu, ale je furt stejný. Ale můžeme přidat další destinaci, což je super. Tady jsou pak další budovy, jo. Jsou tu plantáže, můžeme dokonce vyzkoumat plantáž, protože já ještě nemám vůbec hotovou. Zkoumám něco, neskoumám. Tier 2 vyzkoumat potřebujeme, Tier 2 farem, lepší farmy potřebujeme. Můžete, tady jsou laboratoře, můžeme mít, workshopy tu jsou, chemičky, letiště můžeme dokonce stavět sami od sebe. To je super, to nám bude přidávat docela dost výdělek. Tak, já možná koupím za 12 000 tohle 100.
pojďte, zapněte to a máme další opěvou farmu zpátky a tam bude velká produkce. Tady chybí furt zelenina. Ta zelenina se pěstuje strašně pomalu, mi přijde. 5 dní a 5 hodin. To opil mě hrozně rychlý. A ta zelenina je ve větších kousech. Tady není nic ve skladu. Možná tohle celý necháme na zeleninu asi. Jo, já z tohohle celý udělám zeleninu jenom. Tak, z celého tohle uděláme zeleninu, protože ta zelenina to je tragédie. No, a to by bylo možná tak jako na úvod asi všechno z... Tady jsem já, kápo. Z... Kartel Tycoonu. Helejte se další. Já už jsem se na něj koukal, on vylevloval a je nespokojený. Jasně, stejný. Povýšíme tě, kámo, povýšíme tě a vyberem si od něj. Ten má zase jiný vlastnosti. Odemkne to schopnost zautočit nebo bránit všechny budovy v dosahu. To je zajímavý. A tohle se zvedne teda power, on má 2. Z něho by byl docela silný ten. Baltazar Pascal, a.k.a. Diablo. Já si myslím, že Diablo by měl být silný. Jo, jako... Takový jako, vypadá nenápadně, ale bude to... To? Jako koordinátor by asi nebyl špatný, to žádného takového nemám, ale... Říkám si sílu, zapálení budov Diablo, že jo? Další sílu a tohle. Tady třeba zvedne další 2 auta budovám. Logistiku zvedne, což je super věc. Budeme muset pořídit další asi... poručíky do našeho kartelu. Dáme mu power. Já chci dát koordinátor, ale ta power, ta se bude hodit. Jasně. Promote. Tak. A budeme muset najmout nový poručíky na nižší úroveň, protože tyhle postupně půjdou na vyšší zase úroveň. Takže jo, to je náš kartel. Jasně. To je náš kartel. To je kartel Tycoon. Hele, mně se ta hra strašně líbí, mně přijde strašně dobrá, je asi za 19 euro. Otázka je, co všechno do budoucna přibude, jak je to dlouhodobě hratelný. Ježi, zase mi vyšetřujou? Si dělají srandu, ne? Do prkínka, počkej, necháme ten nákladňák odvést ty peníze. Aspoň. A pak to vypneme. Tak, odvést prachy, díky. A... Otázka je, jestli prostě tohle není všechno a jestli, jo, protože my máme teďka úkol dobít 3 další regiony, když se podíváme, tak máme dobít Foscany, Os Grandes a co máme dál? Ten prostřední, se, ten saká. Jo, jestli, jo, prostě tady to nebude to stejný furt dokola. A teď možná, ale je tady velký letiště, který teda... Všechno to coming soon, je tady základna vojenská, coming soon, je tady vězení, coming soon, takže to připudou další a další mechaniky, je tady nějaká, je tady domorodý území, co ještě coming soon, guerrillas, jo, na každém políčku je tady něco special, podle mě to vypadá, tady další letiště, aerodom, přijde mi, že na každém políčku je něco special, nebo na většině, tady je vesnice třeba, ve vesnici můžete kupovat zboží, zvedat tím zase loyalty. Tady je hranice, checkpoint, další prostor, kde můžete prodávat svoje produkty, svoje zboží. Tady vesnice, checkpoint, jo, a tak dále, přístav. Takže jo, jako dokážu si představit ten multiplayer v tomhle tom i. Rozhodně, hra má velký potenciál, za 19 euro je to docela pěkný. Nemyslím si, že to je vůbec špatný. Jsou tady další jako různý údaje, na to se podíváme dál. Je tady ekonomika, jsou tady grafy, tady jsme šli teda hodně dolů s penězma. A tohle je graf stavu peněz, to není jako příjmy, to nejsou příjmy. To je aktuální jako stav peněz, podle mě. Jo, no. Vydávám peníze, já jsem aktuálně na nějakých 35 tisících, to prostě ukazuje stav peněz, ne příjem, což je No, tady jsou nějaký příjmy, income 65 tisíc. Dobrý, tady jsou nějaký různý layers o efficiency. Jo, tady když třeba
Jo, ono to má tu. Jo. Oh, to jsem, okej. Okej, to je to, co jsem chtěl vědět. Koukám. Pěstování tady funguje tak, jak jsem si myslel. A to za prvý. Máte úrodnost. Každý region má nějakou úrodnost. To jsou tyhle, čím světlejší nebo ta výraznější zelená barva, tím je to úrodnější. Když si budeme chtít postavit farmu, boom, dáme na to efficiency, efektivita 100%. Když dáme na žlutý 60%, když jsem jenom 30%. Ovšem, každá surovina, která se tady dá pěstovat, má různý pole úrodnosti, respektive někde jinde. Tady je opium. My pěstujeme opium. Tady není zelenina. Může zelenina mít? No jasně, tady zelenina je to strašně, proto je to pomalý. Ale zelenina nemá žádný pole úrodnosti special. Oh, má, tady. OK, proto musíme dobít tohle území. Na těch dvou, v těch dvou regionech, které my vlastníme, není úrodnost pro zeleninu. Proto je to tak pomalý. OK, OK, tady už jo, tady máte úrodní políčka pro zeleninu. Když si vybereme další, kanabis. Farma druhý úrovně. Kanabis se dá pěstovat tady. Tady je to lepší taky o něco, tady je to úplně ideál, u nás tady v tomhle hlavním regionu, ne. Co třeba koka? Koka zde. Co třeba kafe? Kafe zde, jo? A tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže to je super. Tady je pak building list, seznam budov, můžete vypínat, zapínat. Hele, to už skončilo, ne? Zapnout, šup, šup, šup. Takže tady máte přehled, tady jsou problémy, přehledně vypsaný. To je krásný, se mi líbí tohle sto. Cartel Tycoon, jak se vám líbí? Líbí? Napište do komentářů. A pokud se vám líbilo tohle video, tak dejte prosím like. My rozhodně budeme v Cartel Tycoon teďka pokračovat ještě nějakou dobu. Určitě i ve formě videí tady na YouTube, ale rozhodně taky ve formě streamů na Twitchi. twitch.tv/drz_, tam probíhají živý přenosy. Další stream z Cartel Tycoonu bude ve čtvrtek od 19.00, takže se přijďte podívat. A jo, z videa je to všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.